Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na případ Tamli Horsford. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na možnost členství tohoto kanálu, kde můžete mít přístup k videím kompletně bez reklam, nebo na možnost mého Patreonu, kde kromě videí bez reklam máte přístup k videím taky dřív než tady na YouTube, můžete rozhodovat o dalších tématech a tak dále. Chtěla bych vás hned takhle do začátku poprosit o aktivitu, komentář, srdíčko nebo rovnou odběr, ať trošku podpoříme algoritmus. A nezapomeňte na to, že mám i druhý kanál na slovíčko z Nikol, který je víc lifestyle, je to dávám tam vlogy, takže pokud vás zajímám i já jinak než vypravěč Krymy, tak určitě hoďte odběr i tam. Tak jo, a já si myslím, že dneska už můžeme jít na to. Tamla Jana Horsford, nebo taky Tém, jak se jí říkalo, se narodila v roce 1978 v Karibiku. Byla vždycky popisovaná jako extrémně vtipná dívka, s velkým přehledem všichni jí měli rádi. A to nejen v dětství, ale tahle osobnost jí mimochodem zůstala stejná i do dospělosti, kdy byla popisovaná jako obětavá, otevřená a jako žena, která vždycky každému podala pomocnou ruku i na úkor svého komfortu. O 11 let později se ona i celá její rodina přestěhovali do amerického Bronxu, ale Tamla tam nezůstala a když dospěla, přestěhovala se na Floridu, kde potkala muže jménem Leandr. Ten si mimochodem nechával říkat Lee. Toho si zamilovala, mezi oběma bylo spoustu chemie, takže se pár brzo vzal, Li už měl z předchozího vztahu dceru, ale to tamhle nevadilo. Prý si ji přímo zamilovala a vychovávala ji jako svou vlastní. Lího dcerka doopravdy Tamlu přijala, měla jí ráda a dokonce jí začala říkat mami, protože jí věřila a měla s ní prý neuvěřitelný vztah. Dostáváme se do chvíle, kdy Lí dostal nabídku práce ve státě Georgia, konkrétně v městě Cumming. Nabídka ho zaujala natolik, že zbalil svou rodinu, tedy Tamlu a dcerku a všichni se tam odstěhovali. Co tady ale musím hned do začátku říct, je fakt, že Tohle okolí nebylo moc přátelské vůči lidem s jinou než bílou barvou pleti. Byl to tam doopravdy dlouhodobý problém, kdy na začátku století prýměsto provedlo jednu z nejúspěšnějších čistek, ale ani to rodinu neodradilo od toho, aby tady začali svůj nový život. Jenom tak mimochodem čistka tenkrát snížila počet nechtěných obyvatel z 1100 na pouhých pět. Tahle čistka sice probíhala na začátku 20. století a tenhle případ se udal až na konci, ale problém tam byl pořád stejný a i když spoustu lidí protestovalo proti takovému přístupu, obyvatelé města Kaming se prý nedali a bojovali za to, aby město udrželi takzvaně čisté. To jenom, abyste měli hrubý nástřel toho, kam se to rodina stěhovala. Páru se příhodně dařilo, byli nadšení z nové příležitosti a tak měli později dalších pět dětí a chlapců. Tamla byla ženou v domácnosti, protože samozřejmě dětí bylo víc než dost, takže měla pořád co dělat. Snažila se ale tuhle svou novou roli mámi využít naplno, takže se dětem věnovala, co jenom mohla, vymýšlela s nimi pořád nějaké aktivity, snažila se je rozvíjet a tohle ji naplňovalo. Dostáváme se do roku 2018, kdy Liova dcera už byla dospělá a sama otěhotněla, takže z Lího a Tamlí se měli stát prarodiče. Prý z toho Tamla byla nadšená, protože celý život strávila péčí o děti a našla se v tom, takže se na další miminko v rodině třepala. V té době pár pořád bydlel v Georgii, v tom stejném městě Cumming v okolí Forsyth County. Teď se dostáváme konkrétně do října roku 2018, kdy Tamla dostala elektronickou pozvánku na večírek u své kamarádky Jean s tím, že se bude pít a samozřejmě nechtěli riskovat, že by se někomu něco po cestě domů stalo, takže bylo domluvené, že všichni v domě rovnou přespí. Ženy se popravdě moc neznaly. Prý jen jejich synové hráli fotbal ve stejném týmu, takže se prostě potkávali o víkendech. A v tu chvíli fandili svým synům, takže se sami sobě moc nevěnovali. Spíš šlo prý o takovou známou než o kamarádku jako takovou. O tamhle ale víme, že byla vždycky přátelská a extrovertní, takže moc neváhala a pozvánku přijala. Vše mělo být v sobotu 3. listopadu roku 2018. A o večírek se popravdě ani tak nestarala Jean, ale její další kamarádka Stacy Smith. Večírek neměl být moc velký, včetně Jean, Stacy a Tamly, tam mělo být dohromady jenom 10 žen. A dalších sedm si vezmeme zvlášť. Byla to Medlin, Nicole, Marcy, Bridget, Jennifer, Sara a Paula. Všechny ženy, co měly být na večírku, se vzájemně neznaly a mimochodem, jelikož se to tohohle případu bude hodně dotýkat, proto si myslím, že je důležité to tu zmínit, Tamla byla jediná s odlišnou barvou kůže. V den večírku podle všeho Jean byla celý den venku a když přišla domů, už tam na ní čekala Stacy, Nicole a Medlin, které připravovali párty. Jinak Medlin byla mimochodem na teta. Já chápu, že těch men dneska bude dost, ale snad se v tom trošku vyznáte. Párty měla každopádně začít v 7 hodin, takže Jean šla do patra, aby se po celém dní trošku skulturnila a připravila. Dolů se šla kolem půl osmé a to už v domě byli všichni až na Pamelu, která ale Jean a Stacy napsala zprávu s tím, že přijede později a mimochodem přijela prý až zhruba o nějakých půl deváté nebo kolem desáté hodiny. Tamla přijela podle všeho víceméně na čas a přijela do domu sama, i když drtivou většinu žen přivezli manželé, aby samozřejmě mohli pít a ráno se nemuseli bát zbytkáče. Tamla, i když byla přátelská prý doma před odjezdem Límu, řekla, že se jí popravdě moc nechce a netěší se tam, ale nechtěla hostitelku urazit s tím, že by na poslední chvíli odmítla, tak přeci jenom jela. Líprý původně ten večer měl taky svoje plány, ale ty zrušil s tím, že pohlídá děti, aby Tamla nebyla nervózní, protože věděl, že celý svůj život svým dětem zasvětila a určitě by na ně myslela, no a taky chtěl dopřát zasloužený relax. Když Tamla dorazila, podle žen měla skvělou náladu a měla spoustu energie s tím, že se chce hned převléct do pyžama, aby to bylo něco jako pyžamová párty. Takže si na sebe dala takové bílé dupačky pro dospělé s šedými otisky tlapek a všechno doplnila takovými tmavými ponožkami. Jak jsem řekla, Tamla neznala všechny ženy, konkrétně Sáru, Mercy a Nicole. Takže se jim představila a znovu se dala do řeči s Bridget, protože tu předtím potkala teda jenom jednou, ale už se trošičku znali. Já jsem vám říkala, že Tamla a Jean nebyly úplně kamarádky, takže když Tamla přinesla na večírek jako dárek pro hostitelku láhe v tekili, Jean z toho vůbec nebyla nadšená, protože ona tohle konkrétní pití nesnášela. K džínce přidali všechny ostatní ženy, takže Tamla vlastně byla jediná, kdo z lahve tu noc pil. Prý to dokonce měla být i nějaká speciální tekila z Mexika, ale všem ženám strašně smrděla a trochu tu kvalitu pomluvili, když si šla Tamla zrovna zapálit a zhodli se na tom, že se lahve nedotknou a nechtějí s tím mít nic společného, což na to, že to byl dárek pro hostitelku, mi přišlo trošku mimo, ale proti gustu. Ostatní ženy taky pily, sice svoje pití, ale přeci jenom se našly dvě, které chtěly tu noc zůstat střízlivé. A to byla Sára a Nicole, ale ty si stály tím, že nemůžou přespat a pojedou ještě ten večer domů. Noc prý probíhala v pohodě, prostě se všechny ženy bavily a jedly, dívali se na fotbal a u toho se samozřejmě pilo. Dokonce se vytáhla i nějaká tráva a tu si tenkrát přidala Medlin, ta teta, tamla a trochu i Stacy. Tamla v průběhu nocí několikrát vycházela před dům, aby si zapálila, ale prý se u ní střídali další ženy tak, aby nikdy nebyla venku sama. Všechny ženy prý byly celou dobu v dobré náladě až na jednoho hosta a to byla Jennifer, která v minulosti trpěla problémy s alkoholem a přehnala to s konzumací i tuhle noc. Plány se tenkrát trochu změnily, protože jak večírek měl být čistě pro ženy, připojili se i dva muži, Žínin přítel Jose Barrera a Tom Smith, manžel Stacy. Jose se prý necítil úplně dobře, takže řekl, že si s Tomem zalezou do sklepa a tam si pustí fotbalový zápas, že nijak večírek nebudou narušovat, s čímž všechny ženy byly v pohodě. Jose měl prý ten den problémy s žaludkem, takže to všechny pochopili. Kvůli fotbalu i Jean se Stacy tenkrát vlastně ten večírek trošku pořádali, protože konkrétně Jean byla obrovskou faninkou týmu LSU a ten ten večer hrál proti Alabama a bylo to ideální, protože Jean měla čtyři děti z předchozího vztahu a ty ten víkend měly být všechny u otce, takže si taky chtěla konečně odpočinout a mít nějaký čas jenom pro sebe s kamarádkami. Já jsem tu říkala, že byla k dispozici i tra ale ve chvíli, kdy na to přišla, Jean bylo zle, protože ona věděla, že je v domě její manžel probační úředník. A jak Jose, tak Tom vždycky o přestávce přišli za ženami nahoru, aby se s nimi pobavili a najedli se spousty jídla, které bylo na noc připravené. Medlin k mužům ale v jednu chvíli přišla a požádala je, aby zajeli na benzínku pro let. Když se vrátili, všichni prý už seděli tak nějak po spolu a sledovali konec zápasu. V jednu chvíli Tamla zvedla telefon a zavolala přes FaceTime Límu a dětem, kterým chtěla popřát dobrou noc. K ní se přidali všichni na večírku a Lího s dětmi taky pozdravili. Lího uklidnilo to vidět Tamlu, protože jak ze začátku říkala, že se jí na večírek nechce, tak v kamere vypadala ve skvělé náladě, takže si myslel, že si noc nakonec pěkně užívá. Tamla v noci volala přes kameru ještě jednou své nevlastní dceři, aby jí pozdravila. Já jsem tu zmiňovala ještě jednu ženu, která měla na večírek dorazit trošku později, a ta dorazila až kolem desáté, jak jsem říkala. No a v té chvíli se víceméně míjela se Sárou a Nicole, které vlastně nepily, s tím, že normálně pojedou domů. Všichni, kdo na večírku zůstali po konci zápasu, vytáhli karetní hry Cards Against Humanity, což je prý víceméně sada karet s otázkami a s odpověďmi, které jsou ale mírně zahranou korektnosti. Všichni se příhodně bavili, ale po hře se rozhodli, že je na čase to rozpustit a jít do postele. Takže Marsi šla do postele s Jennifer, protože prý byla hodně pod obraz, takže ji Jen uložila k sobě. Prý odešli do pokoje kolem tři čtvrtě na jednu, zapli si šreka a brzo usnuli. Kolem jedné a čtvrt na dvě se začali balit všichni ostatní a začali přemýšlet nad tím, jak se podobně rozloží a kde kdo s kým bude prostě v pokoji. Když v tu chvíli prý Tamla zmínila, že by se radši šla vyspat domů. Stacy, Tom a Jean jí to prý začali rozmlouvat, protože věděli, že Tamla přijela autem sama a rozhodně si nemysleli, že je dobrý nápad po tady tom všem sedat za volant. I když Lee později říkal, že vyrůstali oba dva tam, kde vyrůstali a na pití byli oba dva dost zvyklí, takže je mu jasné, že by Tamla dorazila domů v pořádku, Tamla nakonec dala na kamarády a zůstala v domě s tím, že tady přespí. Prý ale nebyla vůbec unavená a ostatní přemlouvala, aby ještě taky nechodili do postele, ale všichni už byli unavení, tak si šli lehnout. Jean a Jose prý logicky šli spát do jednoho pokoje spolu a Stacy, která chvíli zůstala s Tamlou, říkala, že na Tamlou padla taková špatná nálada, protože se jí dotklo to, že většina lidí se kupí a spí po dvou a ona měla spát sama a jí se to prostě dotklo. Stacy prý telefon vedle toho Tamly, s tím, že nemusí být smutná, protože budou alespoň na blízku jejich telefony a ty budou spát spolu. Obě dvě se tomu prý zasmály, objali se a když Stacy s manželem Tomem odcházeli, Tamla řekla, že si ještě zajde zapálit. Zůstal tam s Tamlou ale ještě jeden člověk a to byla Bridget. Ty spoluprý zůstali dole a v jednu chvíli si Jose šel ještě do sklepa pro nabíječku a tam Tamlu viděl v kuchyni, ale předpokládal, že je tam s ní právě Bridget. Neřešil to ale a tak si prostě vzal to, pro co si přišel a šel zpátky nahoru za svou ženou. Bridget byla vzhůru, protože se rozhodla, že nakonec taky v domě přespávat nebude kvůli své úzkosti a tak dala vědět svému manželovi Gerimu, který pro ní měl přijet. No a ona tam s Tamlou na něho právě čekala. Tamla si podle Bridget dala misku polévky Gambo s tím, že jak dojí, tak si půjde ven zapálit a potom, že už taky půjde spát. Když pro Bridget přijel manžel Gary, Tamla ji podle jejich slov šla doprovodit ke dveřím, obejmula ji, dala jí pusu na tvář a popřála jí dobrou noc. Jean měla mimochodem v domě bezpečnostní systém, který zaznamenával otvírání venkovních předních i zadních dveří a všechna upozornění byla odesílená na džínin telefon. Podle záznamu se hlavní dveře otevřely a zavřely přesně v 1.47 ráno, což měl být čas, kdy si Gary vyzvedl Bridget. Pozor, pouhý dvě minuty na to ale někdo otevřel a za další minutu zase zavřel ty zadní dveře, což jde předpokládat, že by to mohla být tamla, která si šla zapálit. Znovu se dveře otevřely 1,57, což by odpovídalo na to, že tam mlado kouřila, ale za ní se už dveře nikdy nezavřely. Další záznam o otevření a zavření předních hlavních dveří je o pár hodin později ve 4.10 a to byla doba, kdy z domu odcházela Marsi. Ta prý odcházela tak brzo, protože nastupovala do nové práce, takže chtěla být brzo doma, aby si ještě stihla hodit sprchu a celkově se připravit. Na co se mimochodem přišlo později, byl fakt, že jí směna začala až o 6,5 hodiny později, ale toho se ještě dotkneme. Jako další měla odejít Pola o půl osmé ráno. Kolem 8. až půl deváté se probudila Stacy a Tom s tím, že už taky pojedou domů, a Stacy si šla do obýváku pro ten telefon, který měl spát s tím tamlíným. Prý, když oba telefony viděla pořád vedle sebe, tak byla šťastná, že Tamla nakonec doopravdy spala v domě a nesedala v takovém stavu za volant. V tu stejnou dobu se měla probudit i teta Jean, Medlin, která si šla udělat kávu. No a jak procházela kolem okna, venku na zemi uviděla Tamlu, která ležela obličejem dolů bez jakéhokoliv pohybu. No a teď to začne, protože první, co Medlin udělala, prý bylo to, že si klekla na kolena a začala se modlit. Když modlitbu dokončila, šla do pokoje Chozého a Jean, aby jim řekla, co zrovna viděla. Takže ne, ani jako druhá věc nebyla pomoc osobě ležící obličejem k zemi, ale budíš. Když přišla do pokoje, příslyšela tekoucí vodu a předpokládala, že jsou třeba manželé spolu ve sprše, Trošku zaťukala na dveře, ale nechtěla je při ničem vyrušit, protože což, ono přece vůbec o nic důležitého nešlo, že jo? A tak je nechala o samotě a rozhodla se, že tedy tamlu půjde proskoumat sama. Mimochodem Jean a Jose později říkali, že vůbec neměli puštěnou vodu a v té době ještě spali. Každopádně Medlin jenom sešla a zhruba za minutu se vrátila nahoru s tím, že tentokrát zaťukala na dveře silněji. Jean odpověděla, aby Medlin normálně vešla dovnitř a opět. Jako první věc, co Medlin udělala, bylo to, že řekla, že potřebuje mluvit s Chozem. Jean se zeptala, proč potřebuje mluvit s jejím manželem hned takhle ráno a Medlin řekla, že viděla její kamarádku z ostrovů, jak leží na zemi a nehýbe se. Jose na sebe prý rychle hodil nějaké oblečení a běžel dolů. Mezitím se Jean taky oblékla a začala se vyptávat Medlin, jestli má zavolat 911, což taky v 9 hodin ráno udělala, s tím, že předpokládá, že tamla večer moc pila a asi spadla z balkónu. Telefon si utamli převzal Choze, který řekl, že vůbec neví, jestli s ním má hýbat a vlastně nikdy tamhle neposkytl první pomoc. Každopádně všichni tvrdili, že ležela kompletně rovně s hlavou do země, rukama podél boků a narovnanýma nohama. A já nevím, já vám když tak záznamy z 911 s titulkama hodím zase na Patreon, ale mě Choze přišel po hlase kompletně vyklidněný, což mi přišlo minimálně podezřelé, Každopádně policie na místo dorazila v 9.07. V té době kolem 9. se prý probudila Jennifer, kterou vzbudil hluk zvenku a v tu chvíli se prý dozvěděla, co se stalo. Já jsem vám tu před pár chvilkama říkala o tom, jak všichni popisovali pozici těla a to, že Jose na tělo víceméně ani nesáhl. Ale když na místo přijela policie, ta našla tamlu trošku jinak, než jak svědci popisovali. Prý levá ruka byla pokrčená v lokti a natažená od těla, podle čehož mohli předpokládat, že se třeba snažila případu bránit a chránit před nárazem cokoliv. Mimochodem nikdo z kamarádů Tamli potom nesouhlasil s tady tím tvrzením. A říkali, že si přesně pamatují, jak tělo bylo natažené nepřirozeně a že právě nechápou, protože přirozená reakce by byla právě bránit se rukama a že si myslí, že pochybila policie, která popistila, zaznamenala úplně jinak, než jak to bylo ve skutečnosti. Policie směřila výšku z balkónu a ten byl zhruba 4,5 metru od země. A pracovali víceméně s hotovou teorií, že tamla, prostě zakopla. Spoustu lidí tam policii potom jako kritizovalo za to, že nejspíš s tou rukou pohnuli oni po příjezdu, protože bylo jednodušší případ zrovna v tomhle kontroverzním městě uzavřít jako nehodu. Každopádně, co nikdo nechápal, bylo to, co by tamla dělala na balkóně, protože tam nikdo v průběhu večera nechodil. Byli tam teda jednou, protože chtěli zapálit ohniště a měli tam nádrž s propanem, ale zjistili, že byla prázdná, takže už po zbytek večera neměli jakýkoliv důvod tam chodit a tamla chodila normálně na venkovní terasu, když si chtěla zapálit. Policie prý do záznamu napsala, že Tamla měla pár viditelných zranění, jako nějaké rány na zápěstích, na nohou a na straně obličeje, ale byla samozřejmě převezena na pitvu. Jean, Jose, Medlin a Jen byli policií hned před vedení na výslech, s tím, aby Jean zavolala všem, kteří byli den předtím na párty, aby přijeli vypovídat. Do té doby, než všichni dojeli, tahle partička byla ponechaná spolu bez jakéhokoliv dozoru. Takže mimochodem ano, kdyby chtěli, tak se skutečně mohli poradit na jakémkoliv společném příběhu, ale tím nechci naznačovat, že by zatím snad mohli mít prsty, jenom je to hodně divný postup. Policie samozřejmě přijela za Liem a to byl další moment, nad kterým se později spoustu lidí pozastavilo, protože když policie dojela, líbil byl zrovna v koupelně, takže řekl svým synům, aby šli otevřít. Ti za ním ale doběhli, že je tu policie, takže Lí došel a první otázka policie byla, sežlí? A on se zeptal, jestli jako něco udělal nebo co potřebují vědět. No a policie neměla zájem cokoliv vysvětlovat a pořád opakovala tu stejnou otázku dokola a dokola, s tím, že po každé to bylo hlasitější a agresivnější. Když se li už po několikáté zeptal, na co to potřebují vědět, policie mu hodně chladně a až agresivně řekla, že jeho žena už tady prostě není. Prý to samozřejmě bylo hrozné zjištění, ale vůbec zlímu mu neulehčil ten moment. Přístup policie, který byl bez jakéhokoliv soucitu nebo starosti, jak o něho, tak o zbytek dětí. Prýmu policie rovnou i oznámila, co se stalo, že prostě zakopla, spadla, to je všechno konec. Lý se chtěl samozřejmě hned zbalit a jet do domu, protože říkal, že tomu prostě nechtěl uvěřit, ale policie mu to nedovolila s tím, že tam jít nemůže a že už je o všechno postaráno. Lý věděl, že jeho žena není ten typ, který by zakopl a spadl, ještě k tomu z balkónu, který měl zábradlí, že po celé lahvi tekily tady tahle ženská normálně tancovala na vysokých podpadcích, takže mu bylo hned jasné, že tohle není jenom tak. Každopádně utekla nějaká doba, dokud nepřišla zpráva z pitvy. V ní se psalo, že na těle bylo několik řezných i tržných ranek a jedna větší na pravém zápěstí, levém předloktí a na špičce levého ukazováčku. Menší byly taky na nohou a povrchově byly i na pravé straně čela, na levém výčku, hřbetu nosu a na bradě. Bylo taky nalezené poškození pravé srdeční komory. Prý nedošlo k žádným zlomeninám, ale i přesto bylo mnoho velkých poškození hlavy, krku a trupu. V těle Tamla měla skoro trojnásobek povoleného limitu alkoholu a v těle měla stopy po THC a Xanaxu. Tamla prý Alexanax nebrala a neměla se k němu jak dostat, protože ho nebral ani nikdo z její rodiny a tady ten lék byl na předpis. Xanax prý ale nebyl poznat na játrech, což já tedy nejsem doktor, ale podle všeho tam jeho dopad jde po nějaké době od konzumace poznat. A tím, že tam ještě nebyl propsaný, to byla známka toho, že si ho Tamla musela vzít před kratší dobou, než by se mohlo předpokládat. No pozor, Tamla se přeci jenom setkala s člověkem, který by ke Xanaxu měl přístup a to byla Bridget. Ta odcházela kvůli svým úzkostem. A hádejte co, na tyhle úzkosti používala Xanax, který si tyhle pilulky dávala tak často, že je dokonce nějakým způsobem měla zabudované do speciálního náhrdelníku, aby je měla pořád u sebe. Všichni, kteří byli na večírku, se ale jednohlasně zhodli na tom, že tamlu neviděli nic takového konzumovat a nechápou, jak by se k němu dostala, protože ji ho rozhodně nedala. Co ale teď už víme je to, že Bridget se se svou zásobou před koncem tam na života a i po něm hojně dělila se svými kamarádkami z večírku. Prý se policista to ráno zeptal Stacy, jestli něco měla a ona řekla, že ne. A potom se později přišlo na to, že to nebyla pravda, protože byly dohledatelné zprávy mezi tady těma dvěma ženami, kdy Stacy Bridget žádala o další zásobu, protože jí to to konkrétní ráno prý moc pomohlo. Když se jí na to tedy policie znovu zeptala, tak ona odpověděla, že tedy vlastně neví a nemůže říct, jestli si ho vzala nebo ne a že radši teda nebude říkat, že si nic nevzala. Oficiální důvod Tamlina osudu byla mnohočetná tupá zranění odpovídající právě pádu, s tím, že se v reportu potvrzovalo, že šlo prostě o nehodu. Tahle zpráva se zveřejnila v únoru roku 2019 a bylo tam taky napsané, že se nenašlo nic, podle čeho by šlo jakkoliv předpokládat, že v tomhle příběhu měl prsty někdo jiný. Nad čím se ale opět spoustu lidí pozastavovalo, byl fakt, že v průběhu Kdy nebyla pořízena ani jedna fotografie tamly, což se prý normálně dělává, a navíc nebylo ani moc údajů o místě činu. Policie si prý jako první ani nemyslela, že by tamla spadla z balkónu, ale mysleli si, že prostě jenom zakopla na zemi, protože tam měla džín takovou menší kovovou bariéru od trávy a kamenů. Jasně, že spoustu lidí nesouhlasilo, protože jak byste chtěli jenom tak spadnout na trávě a přijít k tolika zraněním, to by nedávalo smysl. Takže policie nakonec přemýšlela nad tím balkónem, ale opět to nesedělo, protože to by byla zase docela malá zranění na takovou výšku a na to, že. Tamla měla spadnout přímo obličejem dolů, kdyby se předpokládalo, že by byly nějaké zlomeniny. A mimochodem, tamla neměla poškozený jediný zub, což by při takové teorii taky vůbec nedávalo smysl. Policie ale měla jasno. A tak 20. února roku 2019 celý případ uzavřela. A asi si říkáte, že by mělo být jednoduché řešení tady toho případu, protože Jean měla podobně bezpečnostní kamery a to opravdu měla, dokonce namířené i přímo na ten dvorek, ale jako naschvál v tu chvíli ani jedna nefungovala. Jean to odůvodnila tak, že si kamery původně pořídila kvůli svému ex, kterého se bála, ale jakmile všechno časem vychladlo a kamery se vybíly, tak nemohla najít nabíječku a nechala to prostě být. Pro Lího a potomky to prý bylo už tak hrozné, ale když šli do pohřebu, ústavu, zjistili, že tam lů někdo namaloval tak, aby vypadala ještě tmavší, než ve skutečnosti byla. A její manžel Líprý v té chvíli vykřikl, co to má znamenat, protože měla na obličeji prostě černý krém na boty. Líprý začal křičet, aby to z jeho ženy stělali, ale v ústavu řekli, že to tak museli udělat, aby zakryli zranění a modříny. Prý se na svou manželku díval se svým synem a nepoznával jí. Prý ani nebrečeli, protože to bylo, jako by před nimi ležela kompletně jiná žena. S vyšetřováním ale nebyl nespokojený jenom Lý s rodinou, ale například taky tam mlína hodně blízká kamarádka Michelle Graves, která to nechtěla nechat jenom tak a tak na sociální sítě sdílela několik podrobných příspěvků, kde upozorňovala na všechny nesrovnalosti případu, na to, že lidé na večírku měli pochybné příběhy a hodně řešila i laxní přístup vyšetřovatelů. Každopádně v tomhle příběhu nás ještě čeká pár věcí, které nesedí. Já už jsem tu některé zmínila v průběhu videa, ale já se sama nemůžu pořád rozhodnout nad tím, jestli tu nehraje něco s policií nebo s lidmi z večírku. Třeba chozé policií jako první řekl, že šel po upozornění Medlin na balkón, aby se podíval, co se stalo. A předtím, než došel na kraj a předtím, než uviděl Tamlu, se koukl na zem a tam byly cigarety se zapalovačem a on je zvedl a postavil je na ohniště. Což by bylo pěkně divné, kdybyste věděli, že Někdo leží na zemi, ale vy před pomocí řešili takové věci. No a potom tedy příběh změnil na to, že vlastně hned běžel dolů a situaci řešil. Každopádně ten zapalovač potom komentoval tím, že má OCD a nemohl se prostě přesto přenést. Prý by to ale nikdy neudělal, kdyby věděl, co uvidí, ale my taky víme, že podle oficiálního příběhu mu to Medlin řekla a právě proto vyšel chozé ven. Navíc tu nesedí další věc, protože kdyby cigarety a zapalovač byly nahoře na balkóně, kdo by to ráno potom otvíral ty zadní dveře, když by to nebyla Tamla, která si šla zapálit. To ale není všechno, protože Jean z nějakého důvodu koupila vyšetřovatelům Tylerovi Sextnovi a Mikeovi Christnovi takový dárek a to byl poukaz do Dunkin Donuts. V záznamu dokonce bylo slyšet, jak jim říká, že přemýšlela, kdy jim to dát, protože by to mohlo vypadat divně, že jim dává poukazy ve chvíli, kdy Případ ještě není uzavřený, ale Jean není jediná, kdo si pro policii připravil dárečky, protože Medlin jim dokonce napekla domácí sušenky. Takže, jak jsem vám tu před chvílí říkala, že jsem se nemohla přiklonit k tomu, jestli zatím jede policie nebo parta kamarádek. Ono to v konečném důsledku začalo spoustě lidem připadat tak, že ruka ruku mije, protože zbytek výslechu byl oficiálně dokončený až po několika dnech, takže chování policie bylo v tomhle hodně laxní a všichni z večírku svým chováním akorát vyvolali spekulace o tom, že podpláceli, proto aby vyšetřování bylo takové, jaké bylo. Takže víceméně minimální, kdy se udělali jenom základní nutné věci. Výslechy dokonce ani neproběhly na policejní stanici, ale v domě Jean. Výslechy už tak byly hodně divné, protože třeba Bridget skoro vůbec nemluvila o tom, co se stalo, ale o sobě, jak miluje děti a už několik let je chůvou a že ji vlastně za to tamla úplně milovala, protože taky měla ráda děti. No ale pamatujete si, co dělal Jose, manžel Jean? Probačního úředníka, na policejní stanici. No a co se nestalo? Byl žen, když se snažil dostat k důvěrným informacím o tomhle konkrétním případu. Prý se díval na to, co policie o případu už ví, s jakými informacemi se pracuje a zajímal se o jedno konkrétní jméno, a to byla Michelle Graves. Zajímal se o kamarádku Tamli, která se v případu rýpala. Jean s ostatními dokonce Michelle v jednu chvíli zažalovali za poškozování jejich jména, ale Michelle později říkala, že tam probíhalo i spoustu neoficiálních věcí a různých výhůžek, poslali na ně neoprávně policii a nechali ji zatknout. Každopádně na základě toho, že byl choze chycen, byl od policie vyhozen, ale nikdy za to nebyl jakkoliv potrestán, pokutován cokoliv. Ono se u té policie ale přišlo na trošku víc věcí, protože pamatujete si na toho policejního důstojníka Majka Kristčna, který od Jean dostal po ukázku do Dunkin Donuts? Ten všechny důvěrné informace vypouštěl více svým přítelkyním a dokonce jim i ukazoval to málo fotek, které už byly pořízené. Naštěstí se mu to vymklo kontrole a všechny Majka nahlásili. Případ se měl začít řešit, ale Mike rezignoval a odešel od policie. Ale mnoho lidí potom šířilo zvěsti o tom, že oba dva policisté, kteří tenkrát dostali po ukázky, byli známí tím, že chtěli, aby jejich město zůstalo takzvaně očištěné a měli vždycky problém s jinými lidmi, než jakými byli oni. Dokonce se i fotili s tmavými panenkami a tyhle fotky jejich reputací rozhodně nepomohly. Christian byl potom zachycený, jak při výslechu měl narážky na barvu kůže Tamly a dokonce jí ani neříkal jménem, ale přezdíval jí žena z balkónu. V roce 2020 se případ zase začal řešit pomocí sociálních sítí a začalo ho promovat spoustu známých osobností, jako například Kim Kardashian. A tak policie případ znovu otevřela, ale jenom proto, aby se vlastně potvrdilo to, že není jediný záznam, který by nasvědčoval jakékoliv cizí zavinění. Do případu se ale začal šťourat právník Ralf Fernandez, který ve svém reportu napsal, že je velká pravděpodobnost, že právě o nehodu nešlo a že se mu podařilo najít protichudné svědecké výpovědi, důkazy o falšování místa činu, důkazy o nesprávně zpracovaných důkazech a neslíchanou absenci fotek z piti, které prý měly být vytvořené podle oficiálních a platných zákonů a nebyly. Podle něho ale nejsou žádné důkazy, protože všechno bylo zlikvidováno a nikdo se nezajímal o to, proč. Nenásledovalo vlastně žádné vyšetřování. On si stal ale zatím, že zranění přímo odpovídala těm, která by vznikla při fyzickém boji. O tomhle případu se ve velkém začalo zase mluvit na konci roku 2020, kdy se rozjeli různé online kampaně na podporu Tamly, dokonce se konalo i spoustu protestů proti policii. Bohužel i teď, v roce 2023, vám neřeknu nic nového, než to, že výsledek vyšetřování je pořád stejný, že šlo o pouhou nehodu. A já vím, že se dokonce podepisovala petice proto, aby případ převzalo samotné FBI, takže se uvidí, jestli se případ třeba nějak hne, ale popravdě já tomu moc šancí nedávám, protože jestli existují jen sfalšované důkazy a nejsou fotky tak podle mě, i kdyby se reálně zjistilo, že příběhy svědků byly protichůdné, neexistuje žádný hmatatelný důkaz, který by někoho konkrétního usvědčil. Kampaň každopádně pořád probíhá, dokonce maminka Tamli pořád případ řeší na Instagramu a i dcera Tamli říká, že ji vlastně ani nemůže pořádně oplakat a smířit se s tím, když pořád i po tolika letech vlastně musí bojovat za nějakou spravedlnost. Mimochodem v roce 2022 byla zveřejněna zpráva z druhé pity, kterou si vyžádala sama rodina a tu prováděla GBI, což je Gruzínský úřad pro vyšetřování a tam bylo uvedených spoustu dalších zranění, která v té první zprávě nebyla uvedená a navíc se tam zmiňovalo i to, že spoustu původních zranění bylo špatně zapsáno a všechno to bylo trošku jinak. No, každopádně já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte takhle mně přijde divný, že tolik žen v tu noc odjelo domů, ale když chtěla tamla, tak ji přemlouvali, aby zůstala. Však si myslím, že ano. Je pochopitelný, že by nechtěli, aby se dala za volant, ale na druhou stranu, pokud by věděli, že pro ně jedou manželé a tamla chce domů, tak by mi přišlo tak nějak logický domů hodit, však od sebe nebydleli hodiny daleko, byli všechny v rámci jednoho města. Teď je smutný, že tam Lina intuice jí říkala, ať nechodí a šla jenom proto, aby neurazila. A i kdyby v tom nikdo z večírku obrovskou náhodou neměl prsty, tak by bylo extrémně neuctivý to, že by se nesnažili jakkoliv pomoct nebo spolupracovat. Ale já si myslím, že tenhle scénář, že by byli všichni dneska zmínění neviní je hodně z cify. Já jsem četla i různé teorie na internetu a našla jsem tam jednu zajímavou, že jak Stacy říkala tamhle, že si dají telefony k sobě, aby alespoň ty mohli spát spolu tak by to vlastně byl skvělý důvod pro to, aby Tamla u sebe neměla telefon a případně si nemohla zavolat pomoc, nebo že naopak Stacy byla vlastně celou tu dobu s Tamlou, protože věděla, že její telefon by podle lokace byl dohledatelný u toho jejího a tak si vymyslela historku s tím, že jejich telefony jako spaly spolu, protože pojďme si to říct na rovinu, koho by napadlo v takovém věku, Vymyslet takovou cipovinu, že budou vaše telefony spát spolu, to může napadnout Max, tak osmileté dítě, ale nemyslím si, že matky a pomalu už i babičky. Já jsem se ale do případu tak zahleděla, že ono ve skutečnosti, když se nad tím zamyslíte, nedává smysl vlastně vůbec nic, protože Jose řekl, že má OCD, ale byl to policista a jako policista by snad měl automaticky vědět, že se na důkazní materiál nesahá. Navíc jsem se dočetla, že někteří policisté, kteří v ten den přijeli na místo činu, se navzájem se svědky už znali, nebo třeba jedna z žen na večírku měla přímou nadřízenou v práci. A hádejte, kdo to byl? Manželka jednoho z těch vyšetřovatelů. A dokonce jsou i záznamy o tom, že jeden z těch policistů měl den předtím na tom večírku chvilku být. Jak když jsem tenhle případ zpracovávala, jsem měla popravdět z džín a kamarádek. Hlavně podle té jejich neúctivé reakce na tamlý dárek pocit, jako by ji až opovrhovali těmi pomluvami hned, když si zašla na cigaretu. A já nevím, viděli jste někdy paničky z Beverly Hills? Takovej pocit jsem právě z těchhle žen měla. No, každopádně já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte a já se budu těšit u toho dalšího. Mějte se krásně a ahoj!